Jednou se zeptali Alberta Einsteina, co považuje za hlavní rozdíl mezi jeho intelektem a intelektem ostatních lidí. Na chvíli se zamyslel a pak odpověděl, když lidé hledají jehlu v kupce sena, pak většina z nich přestane, jakmile ji najde. Já však pokračuji v hledání. Najdu druhou, třetí a při troše štěstí dokonce i čtvrtou a pátou jehlu v kupce sena. Ano, obecně je to pravda. A kdo je toho schopen? A kdo je toho schopen? No, tady samozřejmě přijdou zklamání opakování. Nic vpředu nesvítí, existuje velmi mnoho kritiků, kteří s tebou nesouhlasí. To je na cestě? Ano. To je, když hledáš první jehlu v kupce sena. A i kdyby našel tuto jehlu, co bude pak? No právě. Mohou se ti ještě více smát, protože mají důvod. To je jasné. A tak dále. To znamená, že je tady obrovské množství problémů, které u lidstva postupně vznikají. Myslím, že hlavně je nikoho si nevšímat. Ano. Ano, nikoho. Ani těch, kdo kritizuje, ani těch, kdo chválí? Ani těch druhých. Musíš se srovnávat sám se sebou. Tvoje srdce říká, že toto je správná cesta, tak pokračuj. Toto není cesta mnohých, takhle jít. Jinak se nic nepodaří. Jinak budeš prostě jen následovat ostatní. Pokud sám chceš žít, neříkám, abys byl před ostatními tam, spochodní s něčím takovým, abys osvětloval cestu lidstvu. Ne, pokud chceš žít svou vlastní cestou, musíš prostě jít. A na tvé cestě nemohou být žádné překážky. A já tak jdu a to je vše. A nenutím vás, aby se rozhodněte sami. Co nám vlastně brání? Zastavuje nás mínění společnosti. Ano, to je přesné. Právě v tom je problém. Kritika je hrozná a destruktivní. Nevadí, ať si mluví, ale já jsem takový. A důkazy jsou logické, že to není správná cesta. Nesprávná cesta, no a co, ale já dělám chyby. Mám pravo udělat chybu, mám. Dovolte mi, se mýlí, polovina lidí se mýlí. Řekněme, že polovina. Chápeš, že je tu určité podhodnocení. No a já dělám chyby. No i já chybuji. Ale stále se srovnávám sám se sebou. Jdu tak, jak bych chtěl jít a nikoho jiného v tom neposlouchám. Pak je toto správná cesta. A co to je ta vnitřní pochodeň, která vede? Jiskra, nevím, co to je? A já cítím, že nemohu jednat jinak. To už bych nebyl já, že? Ano, ne, to nemohu. Samozřejmě mohu se přinutit, odvrátit se, otáhnout se, udělat něco, stejně se k tomu za pár let vrátím. Musím rozkrývat sám sebe, abych našel tuto cestu, abych mohl dosáhnout svého duchovního růstu, duchovního cíle. A jaký on je, to nevím. Ale tak či onak, toto je duchovní cesta, ano? Duchovní cesta, on je vždy pouze duchovní. Ano? Ano, jistě, protože co je jiného? Co jiného je pro člověka na tomto světě? Jaký další vývoj? Pouze rozvíjet svou duši neboli své vnitřní přání. Snažím se poslouchat sám sebe a to je vše. Ale co když v určitém okamžiku přijde zklamání? Ono tam neustále je. No a co? Opakovaně se zklamu a znovu se vydám na tu cestu? Ano, no a co? To je moje cesta. A když vidíte, že toto je chyba, co potom? To je také moje cesta. To je krásné. Všechno, toto je moje cesta. A ať se do toho nikdo ani nepletne, nechte mě, abych se mýlil. Nepřekážejte mi a pak to, co udělám, to udělám. To je moje. Já za to mohu, nebo si to zasloužím, ale toto jsem já. To je silné. Pokud to člověk může a je toho schopen, je to velmi silné. V podstatě... Není potřeba se dívat na ostatní. V žádném případě. Ty máš jinou duši, nemůžeš být jako oni a oni jako ty. Proto se na ostatní neohlížej. A co Einstein, o kterém jsi mluvil, co by mohl udělat, kdyby se dělal na ostatní? To není možné. Poslouchat jen sami sebe. I když se mýlím, jsem to já. A co když to, jak se vždy ptám, vztáhneme na obyčejného člověka? Na obyčejného člověka, prostého. A co znamená obyčejný? Každý může být neobyčejný. Ať poslouchá sebe, naslouchá sám sobě. Takhle já mohu, takhle chci, takhle přemýšlím. Ne navzdory ostatním, ale vychází to z mého nitra. Toto moje já musí být vytaženo ze sebe. A ty budeš cítit s ním, dokonce i v omylech, ale je to velmi příjemné.
To je skvělé. Teď se to snažím stáhnout na sebe. Je to tak složité. Stačí zavřít oči a jsi skutečně sám. Ale jsi sám se sebou, už od sebe neutíkáš. Ano. To je vše. Takhle i žít. Ano. To je vaše rada, ano? To je moje rada. Potom, abys to uskutečnil, musíš si kolem sebe vytvořit speciální prostředí a tak dále. A stejně, ty jsi stále sám. To znamená, že si musím pamatovat sám sebe, pokud jsem pocítil, toto je moje. Vy říkáte, že se toho prostě musím chytit a je to. A já už, takže jsem to už jednou pocítil, to je moje, prostě jsem to jasně pocítil. Toto realizuji. A tak jdu, to je vše. A na cestě budou bouřky, výmoly, já nevím, vysoké vlny tam. To nevadí, díky tomu si budu ještě blíže.